Slavia Fans TV, Slavia Teplice 4-0. Tomáši, dá se říct, že to bylo v suchém triku dneska? Za mě úplně v suchém triku, úplně v klidu, žádný problém. Po dlouhé době nastoupil Mates Jurásek v základní sestavě, 2 libový góly. Jak se ti líbil jeho výkon? Úplně největší radost jsem měl, když jsem zjistil, že je v základu. Prostě tyhle, já toho kluka mám hrozně rád. A dokud je zdravej, nebo pokud je zdravej, tak musí hrát. Super pecka, prostě ten kluk je fakt dobrý, prostě. Budoucnost. Hele, byl tam ještě někdo v naší sestavě, kdo tě třeba zaujal, koho bys vypíchnul jako zajímavýho hráče toho dnešního zápasu se Slávistů? To je jasný. Potenciál má Standa Tecl. Standa Tecl, kanonýr. Standa Tecl, Standa Tecl. Standa Tecl, kanonýr. To je jasný. OK, je to jasný. Poslední otázka. Ve čtvrtek nás čeká odveta s Milánem. Ztrácíme 2 góly. Myslíš si, že jsou tam nějaký Sevilla vibes, že to můžeme otočit a že tady zažijeme další snový, nezapomenutelný večer v Edenu? Hele, já mám permici skoro 30 let a na Sevilla jsem tady samozřejmě byl. Umím si to představit. Pokud se všechno prostě sejde, tak klidně můžeme zažít další Sevillu. A to bylo úplně nejvíc pecka, že jo? OK, tak se na to pojďme těšit a Slávisti všichni ve čtvrtek pořádně fanděte. Díky. Je to hrdina!